Menstruační cyklus, orgasmus, ženská anatomie. Možná ve vás tato slova vyvolala znepokojení. Ale je to správně? Proč se lidé dostávají do rozpaku, když přichází na řadu téma sexuality? To vše bylo součástí přednášek a diskuzí letošního jubilejního ročníku festivalu Skrz prsty. Za těch 10 rokov jsme prošli naozaj různými témami, cez homofobii, toxické vzťahy, konope jako užitočná rostlina a tak ďalej. A vlastně je ta rola toho festivalu neskutečně důležitá v tom, že otváráte tabu témy, které ľudia nechcú otvárať, přitom sa nás všetkých ako keby týkajú. Ezoterický pohled na sexuální tématiku přinesla Tantraela. Všichni v hledišti si mohli vyzkoušet techniku, pomocí které je možné se snáze vypořádat například z následky obtěžování. Hlavním tématem byla právě transformace těchto bloků. Ty rozdělila na těžká a lehká traumata. Lehké může být úplně všechno, od blbé poznámky kolegy, dokonce i kolegyně na naše tělo, nebo to může být plácnutí pozadku od někoho, od koho se nám to úplně nelíbilo, my jsme se třeba nepostavili sami za sebe, až po ty těžší, což už je znásilnění, potraty, zneužití a tedy tyhle ty věci. Svou vlastní přednášku měla i psycholožka Iva Vaňková. Ta byla po celou dobu akce k dispozici pro bezplatné osobní konzultace. Já si myslím, že je velice dobré, že tady ta témata jsou otevírená. Já osobně jsem z toho absolutně nadšená, že jsou otevírená, protože se dlouhou dobu zabývám intimitou, sexualitou v psychoterapii a tady ta témata jsou stále trošku tabu, takže jsem ráda, že studenti se toho zhostili a uspořádali takovouhle skvělou akci. Projekt se kromě pořádání festivalu snaží otevírat tabu na svém webu, Facebooku nebo Instagramu. Tam se také dozvíte, jakému tématu se bude věnovat v příštím roce. Jedno je však jisté, nebude to skrz prsty.